vítáme vás tady v naše kryptě. Dneska se tady budeme povídat o kryptoměnách. My jsme tři odcásty, provozujeme tady prostor, který mu říkáme základna. Jsme tady něco přes půl rok. Přestěhovali jsme se z Gorkého a snažíme se tady vytvářet prostředí, ve kterým všem aj nám, aj vám bude dobře, kde budete mít možnost uspokojit svoje základní životní potřeby, my taky, což je taky dobrý etický veganský jídlo, pití, zábava, kultura, ideje. A snažíme se tady vytvářovat nehierarchické prostředí a organizovat se co nejvíc horizontálně, což vyžaduje hodně úsilí a snahy. A krom toho, že teda spojím to ještě s tím, že teďka probíhá týden lidských práv, který začal včera a bude trvat do neděle, to celý týden, což je taková událost v Brně, která většinou se do toho zapojí více organizací, které pořádají různé akce a diskuze, promítání, přednášky. Letos je to takové skromnější. A my to máme vlastně tady to dnešní diskuze v rámci toho týdne lidských práv, protože jak už bylo psáno, máme právo na vlastní měnu a směnu. A krom toho teďka současně běží Mikulášská besídka bez čertu v cukrárně, co máme na Gorkého. A cukrárna nám tady peče chleby, půlky a různé jiné dobroty, co si tady můžete dát. A ve čtvrtek vezveme na promítání iránského rejvu, což je film, který si můžete půjčit přes projekt Promítej i ty. Je to film, který byl uveden na jednom světě. A přijde i jeden iránský bubeník diskutovat o tom, jak je to ve skutečnosti v Iránu je. Protože údajně ten film nevykresluje to úplně jako přesně, takže to bude aj zajímavý slyšet z pohledu toho konkrétního člověka, proč utekl, nebo proč je tady a jak se ty věci mají v Iránu. A já už asi přidám slovo Honzovi Majčkovi, který vám řekne pak zase nějaké další informace, tak si to užijte. Děkuji za slovo a dovolte mi, abych vás přivítal tady ve třech odcástích jménem Ekumenické akademie, která organizuje tuto debatu v rámci svého projektu Školy Alternativ. Projekt Školy Alternativ je projekt politického vzdělávání, které se snaží přiblížit nejrůznější témata od participativních rozpočtů přes nepodmíněný základní příjem o debaty o kryptoměnách, LED systémech a dalších alternativách. A ten projekt trvá už několik let, v rámci něho jsme dělali i kampaně a debaty o smlouvách jako TTIP a CETA. A věnujeme se řadě dalších témat. Rád bych vás upozornil na brožuru Solidárně sociální ekonomika, kterou můžete najít vzadu na stolečku, je zadarmo nebo za dobrovolný příspěvek, ve kterém jsme se vlastně snažili dát dohromady nějaké základní informace o tom, co to solidární a sociální ekonomika je, protože to jsou koncepty, které jako mnoho dalších důležitých konceptů u nás vlastně nejsou moc známý. Čerstvě z tiskárny je tady náš průvodce o jídle, to znamená jídlo na spoji, je to vlastně takový průvodce, faktografický průvodce o tom, jak dneska probíhá produkce jídla, jaké má dopady na globální změnu klimatu a tak dále. No a nakonec je k dispozici České Solidarita a poslední číslo a buď znovu tam zde na stolku, nebo tady v distribuci u třech ocásků, takže ten si můžete také zakoupit. Ještě bych vás poprosil o jednu věc, protože tenhle projekt je realizovaný ze spolupráce nadace Rozy Luxemburkové a aby jsme dokázali, že jsme svěřené peníze neprojedli, což by třeba u třech ocásků bylo strašně fajn, ale že jsme vynaložili na to, na co jsme měli, to znamená na zorganizování takových besed, tak bych vám poslal prezenční listinu, kdybyste se tam podepsali, povinné je jméno a příjmení a pak podpis, pokud chcete dostat informace, tak vyplňte i svůj e-mail. No a já už vás nebudu držovat, předám Honzovi Blažkovi slovo a ten vás provede už obsahem dnešního večera. Děkuji za pozornost. Tak děkuji. Hezký večer ode mě. Díky za ty uvítací informace. My jsme se rozhodli tady s Martinem Maltem, že si tu dnešní diskuzi odmoderujeme sami. A v zásadě jde o to, že
Ten večer proběhne tak, že každý z nás má připravené dva 15-minutové příspěvky. Nejprve se budeme věnovat, jak jste se možná dočetli z plakátu, nejprve se budeme věnovat LED systému na příkladu LED systému v Brně a jeho, řekněme, evropskýho protipólu, což je katalánská měna ECO. Po tady téhleté půlhodince se dostaneme na téma kryptoměn, kdy Martin začne s 15 minutama o Bitcoinu a já zakončím ty příspěvky o Faircoinu, což je zase alternativa, která vznikla v Katalánsku, je to napojený na ten systém v té úvodní části. Vtipné je, že dneska jako probíhá velký jako mediální boom o Bitcoinech a není to jako, nebo respektive ten dnešní večer je vlastně náhoda, že je to v tuhle chvíli jako populární téma a každý z nás vlastně, nebo i dokonce plánoval jako vytvoření takové diskuze nezávisle na sobě, až jsme se rozhodli, když jsme zjistili o tom, že ty diskuze budou probíhat, nebo přednášky budou probíhat takhle v prosinci, tak jsme se rozhodli, že je spojíme a vlastně výsledkem je to dnešní setkání. A na závěr jsme vyhradili jako prostor, velký prostor pro diskuzi, určitě půl hodiny, protože to téma je jako hodně obsáhlé, každý dá se na něho položit jako z více úhlu technického, politického, prostě ekonomického, takže určitě to necháme na vás, kterým z těch směrů byste se chtěli jako víc věnovat. A úplně na začátek, to je vlastně to rozdělení, úplně na začátek, jenom krátce, asi 5 minut bych chtěl věnovat nějakému jako teoretickému principu, protože já jsem doktorantem na katedře environmentálních studií tady na Masarykově univerzitě, věnuju se ekonomickým alternativám a ty alternativní jako měny mají nějaký širší rozměr, který je možná dobrý znát, než si ukážeme ty 4 konkrétní příklady. A úplně jako na začátek je jako dobrý si uvědomit, na co vlastně peníze slouží, nebo čemu peníze slouží. A jsou to tady tyhle čtyři body. Je to prostředek směny mezi námi, prostě když si potřebujete něco koupit. Ale zároveň je to nějaký uchovatel hodnoty. Potřebujete si koupit něco v budoucnu, nebo máte třeba nemovitost, kterou potřebujete ocenit, abyste ji třeba mohli prodat nebo vydědit prostě v budoucnu. Ale zároveň je to nějaká jako míra nebo reference pro nás všechny, pro jako účetní fungování, ale zároveň prostě víte, jakou zhruba hodnotu má prostě pecen chleba, jakou hodnotu má auto. A tu úplně poslední věc jako likvidita, v podstatě bez těch peněz může být náročnější, aby ten nějaký obchod nebo ta nějaká směna proběhla rychle. Například prostě potřebujete rychle peníze, můžete prodat dům a vlastně jste likvidní. Jo? Nebo můžete si ten dům koupit, protože prostě na účtu v bance máte prostě dostatek peněz. Krom tady tohoto úvodu, vlastně co si myslím, že je jako hodně zajímavý si uvědomit, je, jestli tyhle ty funkce vlastně dnešní takzvané oficiální měny jako nabývají. Teorie říká, že ano, problém je zřejmě zejména u toho uchovatele hodnoty, protože teď dám příklad z Německa. Představte si, že mezi lety 1950 a 2000 vzrostlo HDP v Německu 7x za těch 50 let, vlastně za půl století. A množství peněz v ekonomice vzrostlo 32x. A jako můžeme teoretizovat, jako co je tím důvodem, ale jako jednoduchý vysvětlení je, že v podstatě ty peníze nezajišťují to uchování té hodnoty, protože prostě nejsou reálně napojený na reální hodnoty statků, prostě, který máte nebo který produkujete, na vaši práci, kterou prostě nabízíte. A to je jako jeden z základních jako antitezí, proč vůbec používat ty oficiální měny. Druhá věc je, že
ty oficiální měny jsou prostě vlastně zákonem nastavený, v podstatě povinný používat na území daného státu. Pokud jste občanem daného státu, prostě máte povinnost používat tu danou měnu. A na světě je těch oficiálních měn asi 150, protože některé regiony prostě třeba sdílí stejnou měnu jako euro a podobně. Ale třeba těch alternativních měn, tam ten odhad je jakoby hodně složitý, ale uvádí se prostě několik tisíc nebo dokonce jako 10 000, záleží, který ty měny systémy byste jako do toho započetli. A abych jenom na začátek dal nějaký jako seznam prostě možných alternativních měn, ze kterého my prostě představíme některé typy, tak kromě těch jako LED systémů v překladu, nebo Local Exchange Trade Systems, v překladu nějaké jako lokální směnné systémy. Potom jsou jako časové banky, kdy tou měnou je vlastně množství času stráveno nějakou prací. Často se mluví o nějakých jako lokální měnách, sociální měnách, který se snaží třeba jako vyrovnat nějaký sociální rozdíly ve společnosti. Kreditové měny, což jsou v podstatě jako vzájemné zúčtování závazků prostě mezi dvěma stranami, jo, mezi více stranami. Tam už se jako dostáváme hodně k té, řekněme, virtualitě. To započtení prostě v podstatě na těch stavech účtů se vůbec nemusí projevit. A pak se hovoří nějakým jako rozdělení hlavní měna, což bývá často ta oficiální, a nějaká komplementární měna, doplňková. To hodně funguje v nějakých určitých regionech, v Německu, v Rakousku, v Maďarsku, mají jako hodně takových komplementárních měn a často jsou třeba spojeny v nějakém jako systému, jako více rovně dohromady. Jednou z takových měn měli i na Slovensku, ve Zvoleně, tuším v roce 2014, vlastně založili i ve spolupráci s městem, nebo město to jako podpořilo měnu Živec, nicméně po dvou letech fungování to město přestalo podporovat a ta měna skončila. Ale fungovalo to tak, že vlastně místní obchodníci mohli používat tady tuhletu měnu Živec a lidi prostě si mohli zajít na ten městský úřad nebo nějaký ty místa si vyměnit tady tuhletu měnu s eury nebo za eura. Ale bohužel ten projekt skončil. Tomu leskamu se taky říká jako často konvertibilní měny, znamená teda, že jsou směnitelný za tu oficiální měnu, za eura, české koruny. No a v neposlední řadě teda ty kryptoměny, o kterých se budeme bavit dneska. A krom toho si můžeme představit za alternativníma měnama i různé jako vouchery, kupony, stravenky. To všechno v podstatě jsou jako alternativní platidla, nicméně například stravenky nebo i vouchery nějakých obchodních řetězců a tak jsou v podstatě jako akceptovány i legálně, jsou to v podstatě jako jenom výměnné kuponky, které mají nějakou hodnotu, kterou prostě ta oficiální autorita přiznala, takže ji můžete použít prostě v nějakém obchodě a fungují v podstatě stejně jako ty oficiální peníze. No, o historii těch alternativních měn už se zmíní Martin. A úplně na závěr, vlastně k čemu ty alternativní měny by měly sloužit. Jak jsem říkal, může to být nějaká doplňková měna, která podporuje vlastně ekonomiku třeba na místní úrovni, na to, že lidi prostě používají ty peníze prostě v rámci toho regionu a ty peníze neutíkají pryč, ale může to být i mnohem jako radikálnější myšlenka, v podstatě vymezit se od té ekonomiky mainstreamové nebo ekonomiky kapitalistické a používat prostě úplně vlastně alternativní prostředí pro směnu s jinými prostě pravidly. A často se používají třeba v době nějakých krizí. To se stalo v historii mnohokrát, už někdy v 19. století v době průmyslové revoluce v Anglii vznikalo jako spousta alternativních měn jako podpora vlastně přechodu na průmyslovou ekonomiku, kde spousta lidí v průběhu toho přechodu nemělo práci.
respektive ti majitele těch, vlastně ti kapitalisté neměli peníze na, na placení mest, takže platili tady v těchto těch místních nějakých, nějakých měnách a bylo, bylo domluvené jakoby směné místa a zároveň jako odbytové místa, kde, kde tady těchto zaměstnanci mohli používat ty alternativní měny. A stejně tak třeba ve 30. letech v době hyperinflace v Rakousku, v Německu vzniklo jako velké množství těchto měn. A v neposlední řadě v podstatě je to jeden, jedna z možností, jak se organizovat v rámci nějaké jako komunity, ať už virtuální nebo na místní úrovni. A, takže tohle určitě taky je důležitý. A teďka už předám slovo a přehodím display. Martinu Malcovi, který je z brněnské LEDS skupiny Rozletce a zároveň se věnuje kryptoměnám, takže, takže ti dávám slovo. Dávám mikrofon. Super, tak jo, děkuju za uvedení. Tak já to... Tak jo, tak já vás tu vítám. To, co teďka bude na čtvrthodinky nebo takový na krátko pro ty, kteří nejsou členy LEDSu, který teda zdravím, že teda taky dorazili, pro ty to nebude asi nic novýho, ale pro ty ostatní, tak vlastně vás seznámím trošku s tím, jak tady funguje místní měna Brně, jejíž jsem členem posledních, nevím, 3-4 roky, možná už trošku díl. Zároveň jsem administrátorem serveru, na kterým vlastně probíhají všechny ty transakce a kde vlastně mají všichni ty členové ty účty, takže vlastně pak vám ukážu i takový různý jako technický specifika a vlastně potenciální rizika nebo nevýhody, který může mít tady takováhle jakoby centralizovaná platforma. Nicméně ukážu vlastně, jak to, jak to funguje, jaký to má výhody a podobně. A tady mám jako podtitul, že brněnský systém místní výměny Rozleť se není krypto, ale přece funguje. Samozřejmě funguje trošičku jinak než ty globální kryptoměny, o kterých se potom budeme bavit v té druhé části. Takže pojďme na to. My to používáme termín LEDS jako Local Exchange Trading System, jako místní systém místní výměny, nebo Community Exchange System, nebo prostě social currency, nebo a podobně, prostě různý synonyma pro to. To local je to, že vlastně se jedná o nějakou měnu, která se směňuje pouze v nějakém omezeném místě geograficky poměrně. V tomto případě je to třeba Brno a lidi, kteří dojíždějí do Brna, jsou v okolí. Probíhá tam nějaká směna, buď to členů, kteří jsou volně sdružený, tak jako je to v tom brněnském LEDSu, kde vlastně nemáme žádnou právní subjektivitu, ani vlastně jako spolek, je to jenom volné sdružení fyzických osob, ale jsou systémy jako třeba právě ten katalánský, který bude potom vlastně řeč, kdy to funguje v režimu družstva, samozřejmě je možné to udělat v režimu nějakého spolku nebo nějaký association, v závislosti na tom, co je třeba výhodný a někdy jako legálně možný nebo ne. Samozřejmě obchoduje se teda, ale ne pomocí té koruny nebo té oficiální měny, ale pomocí nějaké té virtuální měny, kdy teda, jako, jak se tady, jsme se tady bavili stručně nebo bylo představení těch funkce peněz, tak je to samozřejmě prostředek směny, byť trošku omezený v tom, že třeba tady v Brně máme nějakých 100 členů, z toho aktivních třeba 50, tak si dovedete představit, když ve volném čase těch 50 členů nabízí nějaké věci, služby a zboží, tak co asi tak si můžete mezi takhle jako omezenou jako množinou aktérů vybrat. Je to samozřejmě nějaká zúčtovací jednotka a uchovatel hodnoty taky do určitý míry. Tady se ty systémy různě liší, některý mají snahu tam dávat nějaký inflační mechanismy nebo mechanismy, jak podpořit tu směnu. V tom brněnském LEDSu to úplně není a v podstatě to k tomu dojdu trošku, že se domnívám, že ten brněnský LEDS je víceméně deflační měnou, podobně trošku jako ty kryptoměny, většina z nich. A systém to je teda minimálně v tom našem případě, tak je to vlastně měna, která vznikla relativně nedávno, nebo 2011, i když má svoji historii už jakoby z dřívějšího systému, který tady byl předtím, ale tím, že vznikla jako v době, kdy už byl vlastně všeobecně dostupný internet a nějaký systém, jak to
vlastně ty, to zúčtování a všechny ty věci dělat online, tak vlastně vůbec neexistují žádné fyzické bankovky, mince, šeky, směnky nebo něco podobného. A všechny ty transakce se odehrávají pouze v onlineovém prostě systému na nějakém serveru, kam se všichni přihlašují, kde mají svůj login. A kde nejenom, že jsou teda ty inzeráty těch nabídek a poptávek, ale zároveň jsou tam i stavy všech účtů a provádí se tam i ty transakce, lidi si posílají jako fakturu, pak ta druhá strana ji potvrdí a automaticky ten systém pošle tu příslušnou částku vlastně na ten další účet, takže je to prostě evidovaný v nějaký databázi. Takže je to podobné jako nějaké online banking, akorát je to, představte si, že všichni jste v jedné bance a posíláte transakce jenom uvnitř jedné banky, třeba UFI, a jo, všichni to posíláte a okamžitě ta transakce je vidět hnedka na tom, na tom druhém účtu, protože to prostě nejde nikam ven a není tam žádný clearing s nějakou externí autoritou. Tak, to je jenom taková jakoby ukázka toho, že těch měn je spousta. Tohle to je jenom taková jako mapa, nebo jako seznam různých, který jsem našel na Wikipedii, jenom co jsou v Evropě, v Americe, jich je dalších asi 150, nebo ještě víc. To je jenom teda z těch, který jsou jakoby, tak nějak jako v nějakých těch tabulkách. Prostě jenom ve Francii, ve Spojených státech, v Británii jsou toho stovky, prostě a stovky. Jsou to různě velké skupiny a platí, že ty starší skupiny, které vznikly už dřív, prostě třeba v 80. letech, začátky 90. let nebo mnohem dřív, tak pokud jsou to skutečně jakoby let systémy, takový jako komunitní, tak často ještě historicky prostě začaly papírově, že jo, neměli žádný jakoby počítače, nebo nebylo to prostě tak rozšířený. A vlastně jako ta adaptace tady na nějaký ty online věci je tam jako mnohem taková jakoby pomalejší, nebo prostě někdy tam není ani vůle ze strany těch členů, někdy jsou tomu nějaký ideologický důvody, proč to nedělat. Ale jsou potom systémy, které mají prostě mnohem větší tradici a k tomu se teďka dostanu, kde samozřejmě se to prostě posunulo a dneska je to na úrovni placení přes PayPal. Ten samotný termín let, podle všeho, tak se zdá, že se objevil až někdy prostě v 80. letech v Kanadě. Ale jako ty první měny, které se dají označit jako lokální nebo místní, už víme o nich prostě z 30. let, třeba ve Švýcarsku, do dneška fungující VIR, prostě Wirtschaftsringgenossenschaft, původně švýcarský ekonomický kruh, vytvořený prostě někdy v těch 30. letech, v roce 2005, takže před nějakýma 12 rokama, už to mělo 62 000 členů, a to včetně jakoby větších firem, prostě normálně podnikatelů a podobně. To znamená, není to jenom otázka nějakých lidí, jako, kteří ve volném čase něco dělají, ale je to skutečně jako ekonomická alternativa a nikoliv jenom nějaká jako komplementární měna, tak jako je třeba tady ta brněnská. Myslím si, že podobně to bude mít i ta katalánská, a o tom se dozvíme za chviličku. Ta kapitalizace vlastně poměrně velká, 3 miliardy švýcarských franků už v té době a roční obrat kolem 6,5 miliard. Takže jako není to úplně málo a dokonce to mají vlastní značku prostě podle ISO, jako HV, jako stejně tak jako je CZK a podobně. Tak a většinou tady ty měny vznikaly nebo nějakým způsobem prosperují, když je nějaká ekonomická krize a je málo hotovosti nebo málo prostě těch oficiálních peněz. Lidi prostě mají čas, nemají třeba práci, ale umí něco udělat, může s tím mají nějaké věci, ale nemají to za co změňovat. No, tak jako přirozeným způsobem to udělat nějak alternativně, ale pokud to lidi nechcou dělat jenom na principu ekonomiky daru, tak jak možná třeba znáte systém Hartnet, odtada to paradigma Libora Malýho, co to tady prostě poskládal, snaží se to tady tak nějak propagovat, nebo v případě dalších takových jako extrémnějších jakoby ideologických jakoby proudů, který uvažují o nějakém jako zrušení peněz a podobně, tak většinou stejně lidi to nějak chcou vyjádřit, tu hodnotu, která se takhle předává mezi těma členama, takže k tomu stejně to vede. Samozřejmě někdy se to dá prostě využít jako způsob, jak obcházet daně. Což si myslím, že se samozřejmě dělo a děje i třeba v Řecku a podobně, když stát vymyslí nesmyslný pravidla, nesmyslný zdanění, který neumožňuje ani podnikatelům, aby nějak rozuměl fungovali. Tak a ty cíle samozřejmě můžou být jako i třeba, nebo v dnešní době si myslím, že minimálně v tom Brně to tak máme, že je tam ta jako nápad, že to je prostě podporuje to nějakou místní ekonomiku, zvyšuje to takzvaný lokální multiplikátor, k čemu se dneska dostanu, a hlavně to vytváří a znovu obnovuje takovou určitou sociální kohezi minimálně mezi lidmi, kteří mají nějaký trošinku společný zájmy. Ta ekonomická jakoby lokalizace nebo vyjádřená pomocí třeba toho lokálního multiplikátoru, což si můžete představit jako nějaký indikátor, podobně jako je třeba HDP nebo něco podobného, tak to je vlastně ukazatel toho, jak se prostě ty transakce odehrávají uvnitř nějakého uzavřeného, geograficky zpravidla omezeného systému, kolik peněz zase naopak mizí ven.
můžete si klasický příklad, lidi jsou na vesnici a teďka tam prostě někdo peče chleba, buď to si to můžou sousedit od toho, kdo tam peče prostě těch 20 boutníků chleba, kupovat ten chleba od něho, anebo vezmou auto a stejně jezdí do města do práce, takže prostě sednou potom, přijedou do supermarketu, tam koupí nějaké chleba od babiše a jedou zpátky, to znamená ty peníze dají někomu, kdo to prostě použije na úplně něco jiného, třeba na nějaký Čapí hnízdo. A ty peníze postupně takhle, ty, který by v té lokální nějaký vesnici, kde už je i tak těžký jako vytvářet nějakou, jakoby, jakoby, nějaký jako množitý hodnoty, tak vlastně ty peníze, které už tam ty lidi mají, tak je utratí tam, odkud už se do té vesnice pravděpodobně vůbec nedostanou. Takže jakoby, a ten lokální multiplikátor nebo lokální multiplikátor 3, což je konkrétně už nějaký jako index, nějaká metoda, jak počítat tady tu a nějak to kvantifikovat, tak vlastně vyjadřuje míru toho, jak se ty věci statky zboží prostě směňují v nějakém místě. Samozřejmě místní měna je to, co to pochopitelně podporuje. Otázka je, jak moc, ale to záleží hodně si na počtu členů a na tom, jestli to slouží jenom jako komplementární měna v volném čase, nebo skutečně to už je alternativní měnou. Tak, jasně, takže tohle to jsou ještě nějaká definice. Jak je na tom ekonomika se soběstačností, má to nějaký, ta ekonomická lokalizace má nějaké výhody, má nějaké důsledky, zprůhledňuje ty kapitálové toky lidí, vidí, jak se ty věci prostě pohybují v tom místě, může to snižovat ty nerovnosti, právě že se ty kapitál koncentruje třeba ve velkých městech, může to vést právě k nějakým environmentálně příznivým efektům, kdy se prostě omezuje zbytečná prostě doprava přes celý svět, nebo prostě tam a zpátky a podobně. Takže ten let je samozřejmě jednou z těch možných cest, jak tady tu relokalizaci udělat, a jak jsem říkal, ta sociální koheze je asi nejdůležitější podle mě, minimálně v době, kdy není žádná velká ekonomická krize, prostě pořád je dobrý, že se lidi, kteří jinak by se vůbec nepotkali, protože jezdí do práce z práce a potom na, já nevím, večer do hospody, tak je prostě každá příležitost, která umožňuje se lidem, kteří mají nějaký trošku podobný třeba zájmy, spojit, setkat někde na nějaký zahradě nebo na nějakém setkání, jakoby pobavit se, něco si spolu změnit, tak je to podle mě, to je vlastně to, co tady v té dnešní civilizaci a jakoby společnosti vlastně strašně chybí, a každý způsob, který tohle umožní trošinku aspoň podpořit, je vlastně ohromně cenný i z nějakého jako sociální psychologie nebo nějakého prostě jakoby duševního zdraví vlastně a udržení nějaké normálnosti. Takže k tomu letu v Brně. Bylo to založené zhruba 2011, navazuje to na předchozí systém, který tady byl ještě předtím, který se jmenoval Rozlet. Má to asi 100 členů, aktivních je tak zhruba 50. Ale těch velmi aktivních, kteří generují většinu transakcí, jak je vidět ve studii z roku 2014 Evy Fraňkový a spol s právě z katedry environmentalistiky, tak v reálu tam třeba 80% transakcí provede tak prvních jakoby těch nejaktivnějších 10-15 členů, takže takový jako toho pravidlo v praxi. Tou měnou, kterou tam používáme, tak je brněnský kredit, co tam říká, nebo to je zkrátce BRK. Součet účtu členů je nula, to znamená, každý člen, který se do toho systému zapojí, tak začíná s nulou, může jít do plusu i do minusu, není tam žádná úroková sazba a novým členům dáváme limit minus 2000, to znamená, můžou jít až do 2000 jako do minusu, ale dřív to bylo i víc, ale měli jsme nějaké špatné zkušenosti, že právě někdo si myslel, jak ty jeho rejky a masáže a tak budou strašně poptávány mezi těma 50 lidma a ukázalo se, že úplně ne. A přitom si už prostě odebral věci za 5-6 tisíc a pak byl velký problém vlastně, jako jak v rámci tady té velmi omezené skupiny lidí, jako to nějak vlastně té komunitě zase vrátit něčím hodnotným, co reálně ty lidi potřebují nebo chcou. Členský setkání chodí tam na ně 25 lidí, tady nás je tak možná těch 5 zrovna, 2, 3, 4, 5, 8, tak to je dobrý, tak to je nadprůměrný obvykle, to přes léto děláme na zahradách nějakých členů, který prostě nabídnou ten svůj prostor, dělá se vydělování, nějaký prostě příjemný posezení, výměna různých věcí, co si lidi chcou udělat přes zimu, to bývá tady zpravidla v dobrovolnickém centru tady v Lužánkách, dneska je to mimořádně, to vlastně začalo to tady před tímhletím setkáním, tady ještě těma přednáškama. A jako systém, který používáme jednak pro tu inzerci těch nabídek, poptávek a i vlastně ty transakce, tak jmenuje se to Cyklos, je to Cyklos 3, už je pár let nevyvíjený, aplikace postavená na Javě, takže u VPS Free máme webovou, prostě máme VPS-ko Linuxový, na který to celý běží a je to normálně prostě ty transakce, všechny ty věci jsou uloženy v nějaký SQL databázi. A je tam nějaký jádro a broukři, což jsou lidi, kteří můžou přidávat nový členy a snaží se to nějak udržet, aby to fungovalo, to znamená posílají maily o tom, že nějaké setkání, domlouvají to, aby to setkání proběhlo a aby to prostě úplně nestagnovalo. Má to samozřejmě nějaký problémy.
Je to teda komplementární měna, to znamená, je tam málo členů, lidi to dělají jenom ve volném čase většinou a v podstatě nedá se předpokládat, že člověk zahodí koruny a bude nakupovat prostě plyn a elektřinu a všechny prostě základní služby v brcích, protože prostě zjistí, že většinu věcí, které potřebuje, tam nenajde. Takže tohle je prostě ty cykly směny jsou neuzavřený, že já budu péct chleba a budu chtít to nabízet všem členům LECu, tak můžu, no ale prostě zjistím, že jako já potřebuju co? Mouku, potřebuju elektřinu do té trouby, potřebuju kvásek, potřebuju sůl, potřebuju, já nevím, topit v baráku a to mě žádný z členů LECu nenabízí. Nabídne mě prostě masáž, nabídne mě možná dvě dýdní Hokkaido ročně, a když budu chtít dělat koláče, jasně, super, ještě lepší, nebo frgály, tak já potřebuji, aby mě někdo dodával každý týden garantovaně 50 kg švestek nebo hrušek a já jsem mohl dělat ty frgály. Opět nikoho takového bohužel v brněnském LECu nenajdete. Takže tohle to všechno naznačuje, že to je fakt jenom doplněk k oficiální měně, je to volnočasová aktivita, má to ty sociální benefity, nějaký prostě příjemný setkání a tak dál, ale dokud se to neškáluje na nějaký míru, kterou tady teďka bude snad vyprávět, tak to samozřejmě nemůže jako plně jako by nahradit nějaký oficiální systém, což ani nesnaží se. Tudíž tady odpovídám i na takovou otázku, která může v diskuzi vzniknout, jestli to jako není krácení daně. V tomto měřítku určitě ne, protože málo kdo tam jako je schopný generovat soustavnou činnost za účelem dosažení zisku, jak je definovaný podnikání. Je to prostě volnočasová aktivita, která málo kdy překročí těch možná 5 000 ročně a pokud vím, tak do 30 000 ročně na tady ty příležitostní činnosti se nemusí podávat ani daňové přiznání a řešit nějaký daně. Tak, samozřejmě alternativní měna už je trošinku jiný scénář a tam už se potýkáme s těma legálníma daňovými a podobnými problémy. Tak, ukázka nějakých nabídek, tady jsem vzal sekci z toho našeho systému, jenom ze sekci zahrada, takže tady vidíte takové samé věci jako práce na zahradě a měsíční jahody a tady vypadá, že slabá baterka, no. Kustovnice, biozelenina, nevím co, prostě hnůj, jo. Takže jako nějaké věci, které lidi nabízejí v souvislosti se zahradou, řada těch členů prostě se věnuje nějaký permakultuře a prostě nějakým způsobem ty přebytky potom takhle směňují, takže super. Je to jedna z věcí, pak jsou tam samozřejmě i odborné činnosti, oprava počítače a oprava kamen a já nevím co ještě, ale je tam prostě pár set různých nabídek, čtělení nebo nějakých skupin, kde to vyhledávat, dá se tam nastavit alert na to prostě podle nějakých klíčových slov, že třeba hledám semínka, tak jakmile někdo napíše inzerát, že tam má prostě semínka, že nabízí prostě, který má jakoby vlastní, tak se mi tam pošle mail o tom, že jsou semínka, fajn. Tak, teďka máme nově experimentálně i takovou jako mezilecovou výměnu, k tomu tady nám řekne asi na minutu tady Patka něco. Podařilo se nám domluvit se na setkání, které bylo mezi členama různých leců v Česku, že když jsou vlastně lidi, kteří nabízejí typicky nějaké odborné služby nebo nějaké věci, které nejsou nutně jenom lokální, tak aby jsme vlastně mohli takhle jakoby se informovat o těch nabídkách, tak si prostě je mailing list normálně na Google, přes který můžeme vlastně si poslat ty nabídky, které chceme pak adresovat i jiným členům a máme vlastně virtuální uživatele, kam vlastně zase vkládáme ty nabídky od těch ostatních skupin, aby se mohli domluvit. Pak už to samozřejmě ta směna neprobíhá v těch brkách nebo v té měně, protože ten druhý člen té skupiny je prostě z jiný, prostě není to konvertibilní, že má úplně jinou měnu, takže se to většinou asi řeší už korunách nebo nějakým, nevím, nějakým barterem. Ale tady Patka něco maličko k tomu snad řekne. Aha. Já jsem Patka Tesařová z brněnského LECu a já jsem jedna z těch, která jsem byla na celorepublikovém setkání LECu. To vypuklo asi před rokem a půl, kdy ty LECi měli potřebu se setkat, nebo lidé z LECu, a nějak spolu sdílet zkušenosti, inovace a tak podobně. No, tohleto republikové setkání LECu probíhá jednou za půl roku. První teda bylo před rokem a půl. Na jednom z dalších těch setkání republikových se došlo k tomu, že vlastně chceme mezi sebou směňovat i ty služby, produkty. A teď jsme vymýšleli, jak to udělat. A to říkal Martin, že právě je to na domluvě těch konkrétních dvou lidí, jestli si vymění věc za věc, nebo jestli to řeší korunama a tak podobně. No a jedná se o oblast hlavně ubytování, dopravy a nějakých služeb, které mohou být poskytovány přes internet, přes Skype. Podařilo se uskutečnit nám v Brně jednu mezilecovou výměnu.
tady počítačový odborník jeden. Jo, to je vlastně jenom, že to je počítačový odborník. Zpracoval účetnictví pro neziskovou organizaci v Českých Budějovicích, v Jižních Čechách někde. Jo, tam to poptávali. A náš člen byl schopný teda uspokojit tuhle poptávku. Jinak nevím o další mezilecové transakci, ale jenom zatím o ní nevím. Možná proběhla. Jenom pro představu těch lecových skupin v republice asi desítka. Jsme teda v Brně, pak je podobně velká nebo větší v Praze a pak jsou takové malé, které mají třeba kolem 20 členů, 10 a tak. A je to pak Jesenicko, Jižní Čechy, Rysá nad Labem, Turnov, Valašsko, Zlín, Vysočina Nově. Jo, dobrý. Děkuji. Už trošičku přitahujem, takže už v rychlosti dokončím. Jsou nějaké věci, které jsou v rámci toho letu velmi transparentní, jako třeba profily všech členů, stavy účtu, dokonce to, kolik transakcí v posledním měsíci jednotlivý člen udělal, to všichni členové v tom systému vidí. Takže opravdu jako je to tak, jako není vidět, co přesně obchodovali, ale je vidět vlastně, v jakém objemu provedli transakce a zároveň, jaký je jejich stav účtu, jestli jsou v plusu, v mínusu a podobně. Je možný psát nějaké reference a zpětný vazby v tom systému, což teda v tom brněnském úplně nefunguje. Myslím si, že většina lidí to pořádně nedělá. Ale ještě další faktor, který se snažíme zajistit, aby nestačilo jenom se přihlásit prostě přes Google nebo Facebook účet a jste v LETSu, ale je tam prostě nějaký formulář a většinou s tím člověkem, pokud ho nikdo neznáme, tak si prostě fakt někdo sedne, je tam normálně nějaký pohovor, aby jsme tam nepřijímali úplně lidi, kteří vlastně buď to mají jenom nějakou představu, tak já se někde registruju, anebo toho třeba vyloženě chtěli zneužít. Takže je tam nějaká taková snaha to trošku filtrovat a tak nějak plus minus se to trošku daří. No. Myslím si, že teďka se to daří víc než na začátku, kdy právě se tam živelně přijala řada lidí, kteří právě potom tak nějak to úplně nebrali vážně. Tak, co je méně transparentní, je to, jak je to celý vlastně spravovaný, protože je to prostě nějaký systém, který sice má trošku jako je banking grade, to znamená, jsou tam nějaký mechanismy, jak to, že to není jenom prostě obyčejná excelovská tabulka, jsou tam nějaký jakoby ID jednotlivých transakcí, takže jakoby úplně se vrtat v databázi a cokoliv změnit, jako by ta aplikace poznala a úplně by se jí to nelíbilo, nicméně prostě pořád to jde a já jako administrátor můžu provádět transakce mezi všema účtama, tam a zpátky, tam sice vidět, že to provedl admin, a ne ten daný člen, ale můžu klidně změnit heslo tomu členovi a prostě pak se přihlásit na něho a podobně. Takže vlastně a provádět tam prostě cokoliv. Jo. Můžu na systémový účet, což je něco jako centrální banka, můžu tam prostě naemitovat kolekci těch brků a ty prostě poslat sobě nebo svým kamarádům do toho systému. A ono to pak, kdyby si to někdo důsledně sečetl ty transparentní účty všech členů, ale kromě mě jako admina nikdo si nemůže stáhnout jednu tabulku se všema účtama, musí si to ručně prostě táhat jednoho uživatele po druhým. Tak možná přijde na to, že tam něco nesedí a že ten stav těch účtů členů dohromady netvoří nulu, jak by měl, ale je já nevím, úplně jinak, jo? Že je prostě plus 30 tisíc a systémový účet, což je fiktivní účet toho administrátora, má minus 30 tisíc. Tohle to se ten člověk dozví, jenom když by si to skutečně udělal. Takže za předpokladu, že je tam důvěra, ale ten admin nebo někdo prostě tak toho zneužije, tak samozřejmě se na to nedá úplně jakoby triviálně přijít. A tak dál. Samozřejmě, když server se někdo ho hackne, nebo se prostě ho vypnu, nebo něco se stane, tak lidi nemají u sebe žádný privátní klíče, aby mohli prokázat, že vlastní v tu chvíli tolik a tolik breků a podobně, nebo mají nějaký závazky nevypořádaný. Je to prostě, je tam jakoby jediný bod selhání a nic není žádným kryptografickým způsobem ověřený, tak jako je to u těch kryptoměn. Podle mě by bylo jakoby zajímavý, nebo už se to podle mě jakoby vzniká, možná už to tady možná ty katalánci to takhle mají, ale rozhodně takový systémy jsou, k tomu se potom dostanu v té druhé části, mít vlastně něco jako LEDS, který má tady všechny ty sociální a benefity a podobně, ale zároveň tady to, ty nedostatky, které jsou postaveny na centralizaci, že jsou ty data uložené prostě v nějaký obyčejný databázi na serveru, že by se to nahradilo vlastně za taky blockchain, který by teda nebyl na tom mechanismu proof of work, jak se o tom bude bavit, který jenom žere elektřinu, ale prostě na nějaký variantě prostě toho proof of stake nebo proof of cooperation a zároveň budou ty mince jakoby, nebo ty coiny předtěžený a budou se těm členům nějakým způsobem rozdávat, to znamená, je tam pořád samozřejmě nějaký způsob, jako jak to celý nastavit blbě, ale
ale minimálně je to rezilientní vůči výpadku nějakého serveru, na kterým se to děje, protože vlastně každý, kdo si prostě nainstaluje ten nějakého toho klienta, tak může vlastně s těma ostatníma relativně decentralizovaně to směňovat a drží ty privátní klíče k těm coinům, který dostal, a myslím si, že takhle to je taková určitá budoucnost tady těch letců, že můžou vlastně i napříč třeba v republice se domluvit, že budou používat prostě společnou platformu, jako je to ten Faircoin nebo něco jiného, a vlastně v rámci tohohle toho dělat to zúčtování a nebude to záviset na nějakým javovým prostě serveru, který už 3 roky nemá pořádný ani bezpečnostní záplaty a řeší se to tak nějak jako punkově. Takže tolik k tomu. Ještě poslední věc, že vlastně ve městě je trošku nevýhoda, když je velký město, že lidi žijou je 100 členů nebo 50 a jeden je v Bystrci a druhý je v Bohunicích, a samozřejmě vyměňovat jeden bokní chledla nebo v Jedině Hokkaido jako a jezdit přes celý Brno hodinu tam a zpátky není úplně efektivní. Radši jdu do Kauflandu a koupím si to nebo do Lidlu nebo do nějaké samošky, co mám prostě hnedka za barákem, a nebudu to vyměňovat v rámci nějakého letcu. Takže samozřejmě to je prostě nevýhoda tady toho, když je pár členů a nejbližší člen je prostě 3 km nebo 5 km daleko, a to, co zrovna chci, je 8 km daleko. Jo, na vesnici, kde se prostě sousedí něco vymění, anebo ne přímo sousedí, ale z druhé ulice se dá za 3 minuty pěšky, tak je to samozřejmě trošku lepší. No. Takže koho to každopádně zajímá, chce se stát buďto členem, nebo jenom se prostě chce něco dozvědět, tak rozleď.cz je hlavní web, takový nějaký techničtější věci, to znamená princip, jak to funguje, jak funguje ta směna, jaký jsou poplatky, a je kam jako odkaz na transparentní účet, kam se posílají nějaký malý příspěvky v korunách, aby jsme mohli zafinancovat ten server, je na tom Wiki rozleďce, ten cyklos rozleďce je samotný ten, a samotná ta živová platforma, na který to celý jede, a poměrně nedávno jsme udělali i konečně tu Facebookovou stránku, která tak nějak trošinku začíná fungovat. Takže tolik k tomu rozleďce, už jsem teda omlouvám se, že jsem přetáhl skoro 10 minut a předávám slovo tebe dál. Teď jsme slyšeli příspěvek o místní měně, ve který počet členů se vlastně vejde do téhle místnosti, nebo ten počet členů je v podstatě tady, kdyby jsme všichni byli na tom setkání nějakého, nebo tady tohohle lecí. A já zkusím přidat do té diskuze regionální měnu, která jejich členové se vejdou tak do Ronda, do zimního stadionu. Těch členů je nějakých 5000. Těžko se to odhaduje, protože to je několika úrovňové členství a vlastně sami, nebo ten počet těch účtů se prostě se těžko odhaduje i těm samotným členům. Já tady nejsem členem té iniciativy, která se jmenuje Kooperativa Integral Catalana, možná jste to slyšeli, byly o tom nějaké i publikace od lidí tady z Brna, 7. generaci, Kristina Klosová, která tam působila, a další. Jedná se o, ona to vlastně dokonce v té 7. generaci nazvala jako nějaké jako superdružstvo, tuším, a já to takhle jako pojmu. I protože že ten Faircoin vlastně vychází z téhleté iniciativy akorát na globální úrovni, tak je pro mě jako důležitý zmínit, aby se trochu historie za celým tímto projektem a ty vlastní sociální měně vlastně dám jenom část tady tohoto příspěvku. Ta kooperativa, vlastně to podhoubí pro vznik téhleté kooperativy vzniklo někdy z nerůstového hnutí v roce 2006 v Katalánsku. A potom záhy po nějakých jakoby aktivistických v tom regionu. V roce 2008 jeden z členů vlastně toho hnutí, Enrik Durán, tak jak on později nazval jako aktem finanční neposlušnosti, on si během prostě několika týdnů půjčil od zhruba 20 bank v Katalánsku asi 500 000 euro, 2 milionu euro, s cílem, že vlastně nikdy nevrátí, což se mu povedlo. V průběhu jedné aktivity, kdy oni jezdili po Katalánsku na kole, předávali vlastně letáky o nutnosti prostě, nebo o informovanosti, jak fungují peníze, proč je Španělsko zadlužené, proč je krize a podobně, tak vlastně vybíral v bankomatech v jednotlivých jako městech po malých částkách tyhle ty peníze, než oni
než oni jakoby byli zúčtované a vlastně těchto těch 500 000 euro potom vozil v batušku až na konec té cesty a rozdal je do jednotlivých jako skupin toho hnutí v Katalánsku a zmizel. Je jakoby, měl by být jako, proběhl potom nějaký soud, já přesně nevím, jak to dopadlo, nebo jsem se tomu úplně jako nesledoval jsem to, každopádně jako zmizel. A nicméně, přestože zmizel, tak byl jedním z iniciátorů tady tohoto družstva, které vzniklo v roce 2010, hnedka rok poté, kdy byl v Katalánsku, nebo ve Španělsku hnutí 15M movimentu, vlastně výsledkem bylo, že nějací lidi z nějaké širší komunity nabídli hnutí nebo některým jejich aktérům vlastně možnost legálně oskvotovat jeden dům v Barceloně, což nějakým jako záhadným, nebudu to úplně rozebírat, prostě nějakým jako legálním způsobem se jim to podařilo a dneska vlastně mají centrálu tady tohleté kooperativy, mají prostě blok od Sagrady Familie přímo v centru Barcelony. No a co to znamená vlastně integrál ve španělštině, prostě jako holistický nebo jako celkový přístup. Takže my se bavíme sice o sociální měně, ale jejich jako cílem je jako nahlížet na jako na veškeré prostě aktivity, veškeré lidské aktivity. Jako jejich vizí je vytvoření v podstatě jako svobodné paralelní autonomní společnosti na globálním kapitalismu. Každopádně jakoby mluví o tom, že neplánují jako zrušit stát v zásadě proto, že chápou, že pro některé lidi, zejména pro ty, kteří nemají jako nějaké organizační schopnosti nebo možnosti, je prostě nutné například využívat veřejné statky v rámci prostě státem prostě řešené. No, to družstvo je založeno na několika sítích, takzvané ekologické sítě jsou v podstatě jako způsob, jak regionalizovat to družstvo, jak ho přesunout do jednotlivých prostě regionů v Katalánsku. Těch sítí je asi 30, pokud se nepletu. V podstatě jsou to jako autonomní, nebo do jisté míry autonomní, do jisté míry jsou jako součástí nějakého hlavního pléna celý ty kooperativy, ale v těch místních záležitostech si prostě řeší věci autonomně a v rámci té ekologické sítě používají tu sociální měnu prostě k té směně mezi sebou. Potom takzvané místní huby, což jsou to je v podstatě spolupráce s lidmi, kteří nejsou v té kooperativě. To spolupráce na úrovni jako sousedství, na úrovni s místními starosty, prostě s místní veřejnou správou, jak posunout, prostě, nebo jak vložit do tady tohohle systému i statky, o kterých Martin vlastně mluvil, že to v tom lecu není možné, jako je prostě energie na pečení chleba, ale třeba i jako domov, jo? Tak tady v tomhle systému vlastně se snaží tyhle ty věci do toho jako inkorporovat, bydlení, nějaké jako komunitní financování, infrastruktura a tak. Potom jsou autonomní projekty, kolektivní iniciativy, které mají jako ještě větší autonomii než ty ekologické sítě, ale jsou jako cíleně podpořeny tím družstvem, tím super družstvem, například jako nějaké jako kolektivní bydlení nebo nějaké kolektivní továrny a další projekty. A poslední, předposlední rovina jsou jako spřátelné družstva nebo síť spřátelných družstev, které vychází z toho hnutí 15M, takže jako samozřejmě v Katalánsku probíhá dalších jako x jako jiných iniciativ a tohle cesta, jak pracovat jako v širší rovině. A poslední věc, to družstvo je založeno na způsobu jako členství, jako v úvozovkách OSVČ, prostě člověk samostatně výdělečně činný, ve španělském prostředí prostě musí platit asi 300 nebo 400 euro měsíčně za sociální zdravotní pojištění.
ale když se stane součástí tady tohohle superdružstva, tak tyto, jako řekněme, daně, za něj odvádí to družstvo. Ten člen může normálně fakturovat prostě v eurech, ale i v té sociální měně na to svoje podnikání, ale tomu družstvu vlastně platí měsíčně nějakých 30 euro poplatek na prostě administrativu té centrály a administrativu té sítě, ale zároveň prostě si jede to svoje podnikání. Tak tohle jsou ty jednotlivé možnosti, jak být součástí. Mimo to družstvo jako nabízí nějaké jako konzultace, mimo jiné konzultace v té finanční neposlušnosti, jo? Protože jak tady bylo zmíněno jako otázka těch daní, oni jako chcou neplatit daně, to je jakoby jeden z jako hlavních cílů, nicméně to je hodně potom propojené, k tomu se dostanu s otázkou jako těch veřejných statků, jak si to jako představuju. No, v podstatě jako existuje nějaký jako družstevní veřejný systém na vědu, vzdělávání, na zdravotnictví, bydlení a tak dále, na dopravu. A ten je založený jako na kolektivním financování, na jako takzvaným poolingu peněz v eurech, v těch sociálních měnách. A postupem vlastně každodenní je vlastně pílí nebo každodenní aktivitou. Ti členové toho družstva se snaží získat na svou stranu vozovka nebo ke spolupráci různé lidi, vlastně je jako infiltrovat lidi z různých profesí, například prostě mít tam jako doktory, mít tam nějaké školy nebo je vytvořit, ale jakoby ta jejich jeden z těch principů je proč investovat prostě spoustu energie a peněz a práce, vytvoření prostě no, vybudování nějakého jako školství, vybudování prostě zdravotnictví, nemocnic a tak, když je možný v podstatě přesvědčit toho doktora, aby on prostě vám dal tu službu, ale nechtěl za to prostě peníze, nebo nemusel jste mít to zdravotní pojištění, ale stačilo by vám právě jako ta dýně Hokkaido, nebo tomu doktorovi prostě stačila ta dýně. Nebo něco jiného, nebo třeba právní služby, nebo prostě to účetnictví, které tady jako proběhlo v rámci toho letu, tak tam je to běžné. On prostě není to tak, že by se to jako dařilo jako jednoduše, a samozřejmě prostě není jako jednoduchý zajít za doktorem a nabít domů, stát se prostě součástí tady tohle jako alternativního antikapitalistického jako družstva. Nicméně v Katalánsku to do jisté míry možné je, z několika důvodů, prostě krize tam byla jako mnohem silnější než u nás, prostě množství nezaměstnaných lidí, i třeba dětí těch doktorů prostě a jo, nezaměstnanost prostě mladých lidí obrovská a samozřejmě ještě nějaký jako aspekt té solidarity a nějakého jako nějaký kolektivní identity, která tam samozřejmě je jiná než u nás, tak jako postupem času vlastně to, ten projekt má dneska skoro 10 roků a má nějakých 5000 členů. Z těchto 5000 je nějakých 1700 těch osivlčů, řekněme, nebo těch individuálních členů. Pak mají teda těch 30 ekologických sítí, asi 15 těch autonomních projektů té družstevní iniciativy, těch jako nějakých kolektivních míst a nějakých ještě jako 300 produkčních míst, které vytvářejí prostě, jsou zaměřeny na zemědělství nebo jsou zaměřeny na nějakou jako manufakturu věcí. Nebudu se úplně zabývat, jako samozřejmě mají nějaké jako veřejné pléna, mají prostě jako jsou jako v tomhle velmi velice decentralizovaní, zároveň velmi jako nehierarchičtí a tak. Ale co je ještě zajímavý vlastně jejich směřování, jako co to vlastně teda znamená ta jako integrál kooperativ, jo, ta integrální kooperativa. V podstatě oni říkají, že se jedná jako o, neznamená to, že by to byla jako tržní ekonomika, ale je to ekonomika s trhem, jo? Že s tím trhem prostě pracují. Akorát veškeré ty koncepty se snaží prostě přeformulovat, aby byly jako sociálně prostě spravedlivé a podobně. A jak jsem říkal, prostě vložit
do toho systému co nejvíce jako různých statků, ale zároveň třeba co nejvíce různých jako nebo diverzita třeba ve vlastnictví, jo, mají tam jako kooperativní vlastnictví, nějaké jako regionální vlastnictví, ale i individuální vlastnictví, anebo okupování. Všechno jako je v tom nějakým způsobem jako propojeno. No a tady to je jeden z těch projektů. Tady jsou nějaké odkazy, kdyby vás to zajímalo, kooperativa kart, velice jednoduché. A tady bych možná byl odklikl, jestli se mi to podaří. Nepodaří. Tady se dostávám k té sociální měně, která je založena na tady tomhle systému, říká se mu, jmenuje se Integral CES, Integral Community Exchange System, který v prvotní verzi vlastně pochází z Jižní Afriky, z Africké republiky, kde byl vlastně vytvořen a potom v rámci toho Katalánska prostě uspůsoben tomu jako jejich fungování, kdy tady jsou v podstatě vyjmenovaný jednotlivý měny, je to v podstatě jako systém mezi sebou směnitelných měn, kdy v každém tom regionu si prostě vytvoří vlastní měnu, ale zároveň jsou prostě směnitelný mezi sebou, takže je to systém nějakých 20 nebo kolika jako jednotlivých měn. Ale vidíte, že počet členů tady, nebo počet účtů, tak v těch jednotlivých regionech se hodně liší, jo? Takže některý prostě ty měny mají třeba 200, některý prostě 20, 17 členů, ale třeba na té centrále samozřejmě tam jsou započteny ty účty těch takzvaných těch autookupádos, co jsou ty OSVČ, tak je jako 3000. A každá ta měna se jako jmenuje jinak, prostě podle třeba nějaké místní řeky nebo tak, ale celkově se té měně jako takové, nebo tomu systému měn říká eko. A co je zajímavé, tak jsou směnitelné za eura, a to v kurzu 1:1, a to jako vlastně neustále. Jo. Takže je možný pro ně, jako například když jste ten OSVČ, ta osoba s nějakou svojí vlastní aktivitou, tak právě můžete část těch, třeba máte těch 30 euro platit vlastně měsíčně tomu družstvu, ale vy zároveň to můžete platit v 30 eko, a co víc, dokonce mají pro jako takzvané jako commons activity, nebo ty kolektivní nebo družstevní nějaké aktivity mají, má ta měna dokonce jako tu funkci toho měřítka, takže na tady tyhle ty commons activity mají nastavený, že jedno eko rovná se 5 hodin práce. Když si směňujete mezi sebou, prostě jeden prodává brambory a druhý rajčata, tak máte několik možností, vy si to můžete vyměnit jako mezi sebou přímo a vůbec to nemusíte vlastně použít, třeba to můžete zaúčtovat, nemusíte, ale využíváte tu infrastrukturu kolem toho. A nebo si nastavíte tu hodnotu, jak chcete. Stejně tak si můžete nastavit, když nabízíte někomu práci, že za to chcete prostě 20 eko, když se na to cítíte, ale pro ty commons activity prostě mají nastavený tady tenhle tady tuhletu úroveň. Můžu práceně? 5 eko na 1 hodina práce? Ne. Jedno eko je rovná se jako 5 hodin prostě práce. To je 6 korun za hodinu potom jako sazba. Nebo 5. To nedává úplně smysl. Jako obráceně to dává smysl. 5 eko je nějakých 125 korun, to by ještě jako bych to akceptoval. Jedno eko. Aha, možná jsem to popletl. Obráceně to bude určitě. 5 hodin práce za jedno. Ne, jedna hodina práce za 5 eko. Ano, máš pravdu. Ano, aby to bylo nějakých 150 korun. No. Jasně. Díky. Je možné být stejně jako v tomhle systému, je možné být v minusu, ale ne nějak jako drastické tam snaha prostě nějakou jako edukaci, že prostě člověk jako to příliš nevyužívá, ale zároveň něco dává. Zároveň jako by možné být teda v plusu, ale principem není jako zhromažďovat tuhle měnu, ale zajistit si ty potřeby. Jo.
V podstatě jako cílem tady téhle měny je zajištění, to je možná jako velký rozdíl oproti té, třeba té brněnské iniciativě, když Martin říkal, že se jedná o nějakou komplementární, zároveň jako volnočasovou aktivitu, nabízím možná nějaké přebytky, ale zároveň třeba prostě mě baví dělat masáže, tak to prostě nabízím, ale nemůžu říct, že to jsou jako z nějaké základní lidské potřeby, některé věci ano, některé ne. Tak tady jako je silný tlak na to, aby se v rámci tady té sociální měny jako dařilo naplňovat ty základní potřeby. Taky je to jako bezúročná měna, taky je založená na důvěře, samozřejmě je to založeno na nějaký ty solidární ceně, jak jsem říkal, těch 5 eko. A zároveň je to teda založené na těch nepeněžních prostě transakcích, teda podobně jako v tom lecu. Ale teda ty rozdíly jsou zejména v té infrastruktuře, které to družstvo pro tady tenhle ten systém jako vytvořilo. Jo. Takže dám příklad, už jsem dal ten příklad vlastně prodávání nějakých přebytků mezi sebou, ale ten systém zároveň umožňuje i jako nějaký větší podnikání, jo, že nemusíte prostě jenom prostě předat někomu svý dvě dýně, které vám vyrostly a které už nesníte, ale můžete se prostě specializovat třeba na výrobu olivového oleje, na výrobu bot a tak a uživíte se tím, protože máte prostě potenciálně 5-6 tisíc odběratelů v rámci toho systému. Zároveň jako ta směnitelnost tím eurem a umožňuje to, že vy se můžete prostě specializovat například na ty boty a 5 000 z nich prostě prodáte, no, nebo řeknu 1 000 z nich prodáte v rámci toho systému a dalších 3 000 prodáte prostě na normálně jako podnikatel prostě SROčko nebo jako soukromá osoba osobiče vlastně normálním jako eurosystému. Jo. Takže v tomhle tom je ta konvertibilita a ta komplementarita jako zajímavá a zároveň to umožňuje jako diverzitu, takže vy jste třeba jako máte motivaci vyrábět třeba víc věcí naraz, pěstovat rajčata, ale zároveň udělat ketchup, udělat toho hodně a tady tohle jako směnit v rámci toho systému. No a co je na tom jako hodně zajímavý, tak je jako způsob, jakým jsou tyhle ty statky, i ty služby a především ty statky jako logisticky řešeny, protože i Martin to jako zmiňoval, když je prostě ta dýně 8 km daleko, tak samozřejmě to jako nedává úplně smysl, nevím, jestli to je jako úplně ekologické, do jisté míry jako ano, pokud je to teda jako nějaký zemědělský produkt, tak ano, ale některé jiné věci prostě si můžete vyřešit třeba v tom městě, pokud jste v Barceloně. Tak jde o to, že oni mají jako systém takzvaných jako rebos, co jsou místní obchody, který pravidelně jsou prostě otevřený, slouží to na setkání těch místních členů, kde oni si teda přerozdělí ty přebytky, ale navíc tam jako jednou nebo dvakrát do měsíce přijede jako zásilka v podstatě z celého Katalánska, někým jako ti lidi udělají prostě nějaký okruh, kde posbírají ty jednotlivé přebytky, je to jako komunikováno mezi těmi jednotlivými regiony, na co se specializovat, kde prostě jako bude ten statek, prostě kde je to možné vytvořit, kolik toho je a potom lidé prostě udělají nějakou poptávku, co by chtěli dovést do těch jednotlivých regionů a jednou za měsíc prostě zajdou do toho obchodu a mají tam prostě mouku, mají tam čokoládu, mají tam prostě ty boty, mají tam oblečení, prostě v podstatě jako velice dostupné, jako ty základní lidské potřeby tam jsou jako relativně dostupné a relativně jako uspokojitelné. Mají tam ale samozřejmě, že problémem je ta velikost ve smyslu toho regionu, že jako co je zvláštností je, že člověk by si představil, že prostě lidé ve městě jsou jako v něčem užiteční, ale v rámci takového systému vlastně užiteční moc nejsou. A zatímco lidé na vesnici, kteří prostě produkují ty reální statky, které mají jako nějaké jako naplňování těch základních potřeb, tak jsou v tomhle systému mnohem důležitější. Ale dopadá to jako ve výsledku to je tak, že oni mezi sebou jsou třeba schopni si vyměnit spoustu těch věcí a
i nějaké ty jako manufakturní zboží a tak, ale nepotřebují nic od těch lidí z měst, protože ty nabízejí ty psychoterapie, nabízejí ty masáže, prostě nabízejí nějaké jako služby IT a jiné, ale to pro toho zemědělce je prostě celkem jedno, navíc je to prostě hrozně daleko, je 150 km do Barcelony, už tak tam jezdí třeba kvůli těch setkávání, kvůli těch plen a podobně, ale prostě nemají tu potřebu tam jet kvůli té výměny, navíc to jsou, říkám, častěji služby, než které jsou zase závislé na té osobě, aby třeba byla jako fyzicky přítomná velmi často. Takže tohle je jakoby jeden z problémů. Oni to vytešili tím, že změnili vlastně, vytvořili si vlastní regionalizaci v rámci toho Katalánska, kde vytvořili nějaký jako severní prostě region, jižní region a pak nějaký centrální region, který je, řekněme, Barcelona s nějakou suburbí, ale zároveň je jako dostatečně velká ta suburbí, aby tam jako bylo dostatek právě potravin a tak. Zatímco ty severní a jižní regiony jsou v podstatě jako nezávislé už na té Barceloně. Prostě je to takový jako rurální nebo více nodální prostě region. No a co je ještě zajímavý, je, že krom tady téhleté sociální měny eko, tak ještě jako víc podpořit tu, jak jako ještě víc podpořit to naplňování těch základních lidských potřeb, tak oni mají ještě jako doplňkovou druhou měnu, který říkají Eco Basics, a ta je v podstatě to se používá, my si představili nějaké jako potravinové lístky, ale to jsou jako i lístky na bydlení, kterými se jako platí nájem a tak, co je na ní jako zvláštní, je, že není jakoby každý měsíc jako to množství, které ona jako byla z vrchu, řekněme, rozdána prostě těm lidem, a aby s ní jako naplnili ty své směnitelné potřeby, tak na konci měsíce se jakoby utne a znova se vygeneruje nový množství. A takže jako není možný jako na těch jako basics si ty potravinové lístky nebo jaké byly jiné lístky si prostě jakoby schraňovat a akumulovat vlastně nějaký bohatství, což není teda jako principem ani toho eka, ale tady to jako vyloženě nejde, jo, protože každý měsíc prostě vám přistane tenhle ten balíček prostě v podstatě kuponku, abyste si mezi sebou vyměnili ty věci. A poslední věc. Teď to jako vypadá, že to funguje. A že to je jako velice jednoduché v nějakém regionu nebo v určitém množství lidí, 5000-6000 lidí, ale a i s tou jako s tou vzdělávací funkcí, že ti lidi jsou jako vzdělávání v tom, proč používat tady tuhle měnu, proč nepoužívat prostě tu kapitalistickou měnu a tak. Ale pořád jako by chybí, nebo tam je jako nízká důvěra v ten vlastní systém, že se tím jakoby dá uživit. Teď už se bavíme jako opravdu na úrovni, je možný se prostě uživit jako v rámci tady tyhleté měny a vůbec jako oprostit se od těch eur, což je teda nějaký ten vyšší vize, ale zároveň ta důvěra prostě těch jednotlivců v to není. Takže si to představme tak, že přijdete prostě před jednoho z těch členů a nabídnete mu prostě buď 20-eurovou bankovku, nebo by to bylo zajímavější, 100-eurovou bankovku eura a 100 eko, a jako s velkou pravděpodobností většina z těch lidí si vybere těch 100 euro. A stejně tak prostě si vybere nějakou práci, která bude placená v eurech. A proč? Protože jako některé věci prostě pořád nejsou součástí toho systému. Potřebuje vlakem do práce, nebo třeba to zdravotnictví v tom jeho regionu takhle nefunguje. Prostě musí ty eura používat do nějaké větší nebo menší míry, takže vždycky si vybere vlastně tu možnost toho eura. Takže tohle je jako jeden z velkých problémů. A pak samozřejmě ta participace, kdy oni tím, že jsou jako silně jako demokratičtí, prostě ty meetingy jsou veřejné a vlastně neustále jako diskutují o té logistice a tak, ale pro člověka, který je jako opravdu z konce prostě Katalánska někde z hor Pirenejích, to není úplně jednoduché se prostě dostávat na ty meetingy, takže tam je jako trochu nerovnováha, že ti lidé z těch měst prostě byť nejsou tak jako hodnotní pro ten systém, tak zároveň jako ho jako vytvářejí, jo, nebo mají větší prostě větší sílu v tom konsenzu. A to asi všechno.